Vítejte v Dolních Bojanovicích, kde právě probíhá tradiční a vyhlášené sousedské setkání. Stánky s jídlem, pitím a deštníky. Je to tak, nebe se rozhodlo, že k našemu kulturnímu programu přidá něco ze svého vlastního repertoáru. Nicméně to nikoho neodradilo, aby si užili tuto skvělou sousedskou party. Nyní pojede touhletou cestou Iva se svojí nevěstou. Chyťte je, zvažte je, mučte je, zapte je. Jasné? Jasné! Jasné! Což? Nezvám! Sešli jsme se v Dolních Bojanovicích na tradičním sousedském setkání, které jsme pravidelně pořádávali mezi svátky. Letos je to druhý ročník, kdy to pořádáme po svátcích, je to na Tři krále, první víkend v lednu, a protože se nám to osvědčilo, tak v tom budeme pokračovat. Podle lidí vidíme, že se to líbí i lidem. Vidíme, že jste byli připraveni i na mokrou variantu, což je super, protože se to dneska teda osvědčilo. Takže přemýšleli jste opravdu tady o tomto, že by mohlo i pršet? My jsme to tak nějak věděli, od té středy čtvrtku to bylo jasné, že se nám to asi nevyhne. Uvidíme, jak to vezmou lidi, pořád není úplně kde všude se schovat, ale nějaké záchytné body tady jsou. Je to první ročník vůbec, co nám takhle prší, uvidíme, jak to dopadne. Kdo se letos všechno zapojil ze spolku? Opět se zapojili spolky, které nám pomáhají tedy s touto akcí. Jsou to vinaři, kteří dělají svařené víno, myslivci, kteří dělají perfektní zvěřinový guláš. No a také třeba divadelní spolek, takzvaní ochotníci naši, uličky Lipová a Žabácká. Zahrádkářský spolek připravoval v kuchyni dopoledne věci na dnešní odpoledne, tak aby už bylo všechno jednodušší. Místní fotbalisti, sportovní klub tady grilluje. Takže opravdu, kdo mohl a chtěl, tak se zapojil a pomáhá nám. Co je cílem tady tohoto setkání? No vlastně setkání, jenom se potkat, pozdravit, popřát si do nového roku. A tím, že jsme zapojili ty spolky, tak chodí i známí od nich a kamarádi, kteří by je chtěli vidět, a vlastně celá obec. A tím, že tu ty spolky jsou a ty uličky, tak je to právě takové sousedské, že to dělá ta dědina pro sebe. Nejenom, že my jako obec pořádáme něco pro lidi, ale vzájemně ti lidi to dělají pro sebe. A to je na tom super. Takže všeobecně byste mohl říct o Dolních Bojanovicích, že je to družná dědina? Vidíte to, rozhodně jo. A opravdu, ani déšť neodradil místní i návštěvníky přijít ochutnat kulinářské speciality, jako byly i zabíjačkové speciality, uzené či grilované maso, špízy, koláče, patenty a mnoho dalších pochutin, že jste nevěděli, co dříve ochutnat. Jak takové sousedské setkání v Dolních Bojanovicích funguje? Obec hradí veškeré náklady na tuto akci s tím, že občané mají možnost si vyzvednout lístky zdarma na každého občana Dolních Bojanovic, a potom každý, když má ještě potřebu, tak si koupí lístku, kolik je potřeba, ale víceméně je to z obce dotované. To znamená, neodpovídá to jakoby té hodnotě té porce. Tak jak třeba bývají různé vánoční trhy, tak od nás je to tady takové poděkování pro občany. Avšak tu kulinářskou specialitu udělají z nakoupených surovin právě členové spolků, obyvatelé ulic a prostě všichni, co se zapojí a mohou svou trochou do mlýna přispět. Nechytil! Cink! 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 Slyšíš, jak zvoní? Cink! Chaloupko! Ke mně! Co tady dneska za zastupitele nabízíte? My dneska nabízíme patenty, makové buchty a ořechové, a kluci vedle nás mají trnice, tlačenky a oškvarky, o které je teda velmi velký zájem. Kdo to všechno připravoval? Ty uzeniny, ty jsou, myslím, z Hovoran, z Masny, a buchty pekly tady k místní kuchařky ve školní jídelně, a patenty, to je taky dovoz, myslím, z Mistřína. O ty je teda taky zájem, no. Co v Dolních Bojanovicích znamená patent? Patent neboli přesňák, a je to vlastně bramborová placka, která je natřitá po vidli a posypaná makem. Máme zvěřinový guláš připravený ze strnčí zvěřiny, takže máme strnčí guláš. Jak je těžké připravit vlastně takovou srnu třeba, aby byla pěkně křehká to maso? My jsme už od 8 tady ráno, aby jsme připravili guláš, jak se má, tak se musí ta cibule dělat tak 3 hodiny. A potom se přidává postupně jakoby ty další ingredience, které jsou tajné, dle šéfkuchaře Petra, ale je to opravdu náročné a složité. To si lidi občas neuvědomí, co všechno za úsilí v tom se skrývá, a proto je to kouzlo té zvěřiny tak, jak má být. Můžete tedy říci, že váš guláš je vyhlášený? A samozřejmě, ten nejlepší na okrese. Když tady byl konec prázdnin, tak jsme dělali a byli tady turisti ze Slovenska a
chodili si aj třikrát pospátku, protože jim neuvěřitelně chutnal. A opravdu to měli všichni vynikající, k tomu výborná nálada, veselý, štamprlička na zdraví nebo svařák na zahřátí. Proč je tady to setkání důležité pro občany Dolních Bojanovic? Já myslím, že to vyplývá už z toho názvu, když se to jmenuje sousedské setkání, tak chceme, aby vlastně jednou za rok se takto ti lidi měli možnost potkat a takto společně a udržovat si dobré vztahy, které si myslím, že jsou důležité v obci. Je to opravdu proto, aby lidi se měli možnost potkat vlastně a oslavit tak ten příchod nového roku. Na leden a únor Dolní Bojanovice nachystali opravdu pestrý program. Rád bych vás všechny pozval do Dolních Bojanovic na leden a únor na bohatou nabídku plesů, ať je to krajový ples 20. ledna, nebo ples vinařů a přátel vína, školní ples, anebo slovácký humanitární ples, který pořádá místní Diagonála. Budeme se na vás těšit v Dolních Bojanovicích.